Romane, co start, to gol, skvělá bilance. 100%, no. Myslím si, že si nemůžu zatím stěžovat, ale pro mě super, teď si věřím, ale důležitější pro nás jsou 3 body, kdyby dneska nedal gol a vyhráli jsme, tak by to bylo cennější. A tím, že jsem dal ještě gol, tak musím pochválit všechny hráče, fakt dneska super týmový výkon. Popiš fanouškům, jak vypadal tvůj gol. Tak tam myslím, že Kramy skvěle vystoupil, vybojoval to a vlastně já jsem si to píchnul před Radičem a prostě šel sám na bránu. No. Třetí šance už jsem musel proměnit. Podobnou šanci jsi měl právě i ve 14. minutě a ta nevyšla, proč? Tak já jsem si věřil, že to zakončím levou obstřelem, ale myslím si, že jsem to měl trošku pod nohou a trefil jsem golmana, no 100% to měl být gol, když takhle vezmu na sebe. Příští týden vás čeká těžký zápas v Jablonci. Jak se na něj budete připravovat? Tak jako na každý zápas, no, tak myslím si, že když to bereme takhle zápas od zápasu, tak prostě, nebo ne jinak, tak je to ta nejlepší varianta. To bude nesmírně těžký utkání pro nás. My se na ně musíme sakra připravit, aby to nebyl výbuch jak na Bohemce třeba. Díky. Díku.